Nazdar stavitelé, vítám vás u nového videa. Dneska nebudeme stavit, ale demolovat. Pojďme na to. Řádí tady demoliční bagr Volvo 380 s dlouhým ramenem. Já jsem tento bagr viděl, je to zhruba 2 měsíce zpátky v Blansku. Tam byl s krátkým ramenem a demoloval tam starý bazén. Rozbíhal tam nějaké skleněné výlohy. To vypadalo hodně zajímavě, ale kameru jsem neměl u sebe. No a pár týdnů potom se mě ozval majitel firmy Smětal Silak, že budu dělat tady v Olomouci. Tak říkám, to musím vidět. No, tak si tady bagr vrčí a já vrznu. Bagr má nasazené demoliční nůžky, takže potom se ty jednotlivé části hodí na zem, tak to tady pěkně nastříhá, aby to šlo dát do kamionu a odvést na skládku nebo do šrotu. S věcama na demolici dělá, nic se nevyhazuje do odpadu, ale prostě znovu se to všechno, jak to říct, využije k novému životu. Vzadu ještě Kobelko 210, ten má nasazené kladivo a rozbíjá tam staré betony, které tady chlapi asi někde vyhrabali. Dodělávaný voleb na objednávku, červeno-černá, musím říct, že pěkné, to se mně hodně líbí tady ta kombinace. Jo, úplně jednoduchý polep a ten bagr vypadá úplně jinak než klasické černo-žluté Volvo. Pavel už řezuje obvodové stěny. No, ale je to tak, že první si to hodí dolů, pak to tam přebere, si tam zadíl, pak zase pokračuje nějaké další demolici dál. No, kdyby si to všechno naházal na jednu hromadu, tak se z toho pak blázní, kdyby to měl přebírat všechno naráz. No, je to vždycky lepší to dělat postupně. 380, jako je to pořádný bagr, ale furt mezi těma demoličníma je to taková střední třída. Ty větší kousky mývají ještě roztahovací podvozek. Tady to má bagr napevno, s tím, že nízký část je prostě vždycky pevná a na kraji jsou prostě teleskopicky roztahovatelný ten podvozek. Takže ten bagr se dostane třeba o dalšího půl metru na každou stranu. A ta stabilita je zase někde úplně jinde. Ale říkám, to je taková ne úplně ta největší velikost. Když jsem natáčel v létě 480, tak ten už to tam měl. Takže když dělá, tak to má roztáhlé. Celkem standard je naklápěcí kabina, to jste teďka viděli.
vlastně dělá, to nám řekne Stavoš firmy Světa a Silak, která tuto demolici provádí. Zdravím vás, mé jméno je David Kubík a mám na starosti tuto akci. Jsme v Olomouci, provádíme tady demolici 3patrového domu. Je to zděná konstrukce s železobetonovými stropy. Krov jsme čekali, že bude dřevěný, ale je to kovová konstrukce přírahových vazníků. Máme tady nasazený náš největší bagr, ten už je tady zhruba týden. Chystal prostor staveniště. Teď má nasazené dlouhé rameno a provádí demolici samotného objektu. Podle harmonogramu máme na tuto akci celkově 4 týdny. Termín zatím stíháme bez problémů. Materiál je průběžně tříděn a recyklován v našem recyklačním závodě v Bystrovanech. Akce je to náročnější, protože lemuje z jedné strany kolejiště, z druhé strany Muzeum českých drah. Denně se řeší koordinace se správou železnic a českými drahami. Jsou zde problémy, které se musí operativně řešit dennodenně. Máme tady ještě druhý bagr, Kobelco Hybrid 210. Ten připravuje a dělá prostor velkému demoličáku, rozklepává patky, nakládá dřevo, železo, chystá prostor, aby velký bagr mohl postupovat. Teď má nasazené nůžky a na každou tu práci se hodí nářadí. Někdy je lepší tady to, co má, když se rozebírá třeba cihly, tak je lepší tam nasadit klasický trapák. No to jde přece jenom líp, má to větší jak kdyby záběr, nebo jak to říct, víc do toho nabere. To je spíš na takové stříhání. Když to tady pak hodí na zem, tak se s tím celkem natrápí, než to tady přebere a přeháže. Ono ale přihodit to nářadí, to zabere kolik, 5-10 minut, musí vylézt, předělat hadice a podobně. V Německu a dalších víc rozvinutých zemích, nebo jak to mám říct, tam se používá takové udělátko, jmenuje se to Oil Quick, s tím, že ty hadice jsou všechny navedené do rychloupínáku. Ono jenom zmáčkne tlačítko, povolí rychloupínák a oddělá nářadí. Když se rychlo spojit, je to tam zase nacvaknuté a propojí se to zase s bagrem. Takže nepřipoje tam hadice ručně, ale všechno je to dělané mechanicky. Strojník je pořád v kabině. Nevýhoda teda je, že se to celkem rychle zapráší. Musí se to udržovat v čistotě, ty koncovky, aby se do toho oleju hydraulického nedostaly nečistoty. Ale je to pohodlnější. Teďka má na sebe nasazené to dlouhé rameno. Já jsem říkal, že jsem ho viděl s krátkým. To má odložené tady. A když se třeba ta stavba chystá si tady plac a podobně, tak má nasazené toto, protože je to pohodlnější na prácu. A jak se to vlastně vymění? Tady to drží v podstatě na jednom čepu a tady druhý. Jo, může si vybrat, jestli táto díra nebo táto, podle toho, jak chce mít to rameno naklopené od toho bagru. Jak dlouho trvá výměna? V létě jsem točil taky jednu demolici, kde bylo taky Volvo. Stihl jsem teda to nasazování toho ramena. To zabralo zhruba 3/4 hodiny. Takže předpokládám sdělat to a znova nasadit hodina a půl, když to jde dobře. Samozřejmě nejlíp vždycky vypadají nějaké velké kusy, že? Prák, bordel. To vypadá vždycky efektně. No vlastně pěkně vrní. Když se zhazuje ten strop, nebo ty cílené stěny, tak to vždycky hodně práší, takže se to
většinu kropí. Buď stojí vedle bagru chlap z hadiců, nebo je nahoře na plošině. Takové lepší, efektivnější řešení je, že na konci toho ramena je vyvedená koncovka hadice přes prdel bagru. Je to napojené někde na hydrant nebo na cisternu a vlastně to kropí celou dobu té jeho práce. Přehození ramena hodina až hodina a půl na stavbě v reálném provozu. 2 roky zpátky jsme byli na Baumě, tam bylo Komatsu 490 a ten to měl všechno z kabiny, jo? Žádné rozpojování hadic, předělávání čepu růčo, prostě tam jenom mačka tlačítka a to dlouhé rameno měl za to krátké vyměněné zhruba za 20 minut. Jsem teda čuměl, ale to bylo všechno za ideálních podmínek, měl to tam všechno na rovném, jenom vzdělal velké rameno, dal ho do rámu, otočil se, vzal krátké. Chtěl bych to vidět doopravdy, jak to funguje, když by něco dělal na stavbě. Tady už jde vidět nějaké to průběžné roztřídění toho materiálu. Tady před náma je dřevo, po levé straně ocelové profily, co byly íčka ze stropu, konstrukce toho krovu. Tam před bagrem hliníkové plechy, to byla vlastně krytina té konstrukce. Tady hromada železobetonu, které ten bagr rozmlátil a tak se to průběžně všecko upravuje a třídí. Samozřejmě jde to všecko zhodit naraz, jak jsem viděl různé demolice, řeknu asi amatérů, jo, bagr normálně z Elžicu, barák je sice za den na zemi, ale pak to tam týden třídí a přehrabuje. Všecko je rozlámané na padrť, už se s tím pak aj hůř manipuluje. Takže ono to sice vypadá jako, že nic nedělá, že to jde pomalu, ale jak se říká, opak je pravdou. No, teďka je vidět, že už v tom má prostě nějaký systém. Sice to neubývá tak rychlo, ale zároveň má Pavel kolem sebe pořádek, všechno je pěkně roztříděné. A kdo jiný nám o této práci řekne víc, než samotný strojník. Mávám na Pavla. Pavle, polož na chvíli rameno. Něco nám o tom řekni. Nazdar, sedím tady ve Volvu E380 EHE. Mám nasazené demoliční rameno s dosahem 23 metrů. Váha bagru v této sestavě, jak ho vidíte, je 52 tun. Při práci s ramenem si člověk musí dávat pozor na stabilitu bagru. Mám teď nasazené demoliční nůžky o váze 2 tun. Na strojích takto demolice dělám 20 let. Často se lidé ptají, za jak dlouho se to člověk naučí. A popravdě řeknu, někdo se to naučí za půl roku, za rok a někdo se to nenaučí za celý život. Když jsem začal jezdit s autem nákladním a jednou jsem sedl do bagru a tak už mi to zůstalo a začalo mě to bavit. Je to už hodně let a od té doby to nějak tak pořád v tom tak nějak pořád pokračuju a pořád mě to, dá se říct, stále baví. Při téhle práci člověk hlavně si musí dávat pozor na lidi kolem a potom hlavně nespěchat. Přemýšlet u toho, čím člověk spěchá, tím je to, dá se říct, horší. A hlavně člověk musí mít pořád nějakou pokoru, protože když to začne dělat automaticky, tak většinou se něco stane. Ještě kdyby vás něco zajímalo k bagru, jak jsem říkal, je to Volvo 380. Jsou k tomu 2 druhy ramen. Tady to dlouhé, jak jsem říkal už na začátku, demoliční, potom krátké rameno, s kterým se dá i bagrovat, takže je to takový, dá se říct,
multifunkční stroj v uvozovkách. Starý je 5 let a má asi 3,5 tisíce motohodin. Předtím jsem měl bagej Kobelko, New Holland, a co se týče nějakého srovnání, abych řekl popravdě, vždycky je to o tom strojníkovi. Jestli je to bagej 5 let starý nebo 2 roky starý, svým způsobem nehraje roli. Vždycky je to o tom člověku, který v tom sedí a který s tím dělá. Strojníci tady na těch demoličních bagroch, to je pro mě taková vyšší kategorie, když to řeknu, protože není to jenom stát někde na hromadě, nakládat hlinu jedno auto za druhým. Tady prostě člověk musí trošku znát i to stavebnictví, jak jsou ty konstrukce dělané, jak je ten strop udělaný, jo? Jestli ty trámy vedou zprava doleva, nebo ze předu dozadu. Prostě je to vyšší level, no, jak to mám říct. Jo, toto, tak to pěkně smotat trubku od vody nebo od radiátoru do klubíčka, pohrát si s tím. Samozřejmě vidíte, že to rameno prostě má nějaký výkyv 10-15 cm do stran, že to nezastaví hned, takže nějaký cit pro tu prácu. Říkám, obdivuju to prostě. Jo, 23 metrové rameno, on tady vybírá zvlášť lustry, prostě masakr tady toto. Jak jsem mluvil o tom skrápení, tak jsem se na to Pavla samozřejmě taky ptal, jestli to má. Tak má. Na konci ramena, tam je kamera. Vedle té kamery, napravo a nalevo jsou vývody, potrysky té vody. Takže tady na prdel, teď to tam samozřejmě nemá, ale byla by tam vyvedená přípojka na hadicu, většinou je to hasičská a tímto tam žene tu vodu. Tady se sice práší, ale nikomu to nevadí. Takže vidím, co je tady okolo. No, pěkné to tady mají v Olomouci. A kdyby měl drapák, tak celou tu stěnu chytne zaraz a dá ju na bok. Tak to si s tím musí víc vyhrát. Ale samozřejmě, když pak musí nahoře stříhat ty příradové vazníky, tak to by zase neudělal drapákem. Jo, takže vždycky na začátku té akce se musí zvolit to nejvhodnější nářadí, kterým se to bude dělat. A nebo to průběžně mění, jak jsem říkal někdy na začátku, ale to zase zdržuje, nikomu se to moc nechce. No. Dobrý, poslední beton odpadl. Já vám do toho chvilku nebudu kecat, taky si užijte ten krásný zvuk toho motoru. Prostě tady ty velké bagry mám rád. Samozřejmě, čím větší, tím lepší, že? Vzadu ještě jde vidět, jak tam má dané přídavné závaží, jo? Tam jde vidět nějaké 3 pláty, název jsou ještě oka, aby to šlo jeřábem pěkně sdělat. To je samozřejmě na převozy. Při převozu se počítá každá tuna. To brzání, co slyšíte, to nejsou špatně namazané čepy, ale tady ten krycí plech na té písnici.
Jo, tam to jezdí po nějakém prvku, co samozřejmě nemaže. Takže to má takový příjemný zvuk. To je masakr toto prostě. Tak tam řezdí trčí na nějaké kabely. Asi elektrika, tak to vytáhá. A jde s rozvaděčem. Teď to smutá, tyhle, to je... Pavle, musím říct si borec. Jak špagety. Pojíčák baráku, že by začal konečně dělat něco na střeše. Přizdvihne si ještě tu kabinu, jak jsem říkal, nebo přizdvihne, nakloní, aby nemusel mít hlavu dozadu. No ale na to. Pěkný. První rozebere samozřejmě oporovou stěnu, aby nějak odkryl ty vazníky a pak asi bude mastit tu střechu. Jo, to je vždycky nejhorší udělat ty oborové zdi, aby to nespadlo někde, kde nechcem. Samozřejmě na internetu můžete vidět desítky videí, jak bagerista zhodí celou stěnu naraz. Vypadá to pěkně, ale prakticky je to hodně nebezpečná věc. Tak jo, tak asi na to. Jo, teďka uvidíme vlastně využití těch nůžek. Když vlastně přestříhne tady tu levou část toho vazníku a pravá část zastane pořád kuse. Což vlastně drapákem nebo něčím jiným to by asi neudělal. Takže horní pásnice ustřílá. Teďka přestříhne rovinu. Stříhá spodní pásnicu. Snad si to z té školy ještě pamatuju, to nás osloví. Když tak vyznáci mě opravte. Dobrý, pravá strana, která je ke kolejám, tak ta drží. Tak jak Pavel chtěl. Vidíme, co to udělá teď. No, moc se tomu nechce, ono je to totiž ještě provázané dál z těch střechů. Takže ono to drží. Tady ty ocelové konstrukce to drží jak svíňa. No, vidím, že on to první dostříhá na menší díly. Pak to bude teprve dávat na zem. Jo, to prostě stříhá jak nic. Cvak, to. Chlapi to dobře vyzdili, stěna pořád drží. Tak teď přijá tu hlavní část, tam, že to stáhne dolů, ale to furt drží. Takže tady ty ocelové střechy má to něco do sebe, no.
Tak, další část je na zemi. Teďka jde pěkně vidět, jak má tu kabinu nakloněnou. Že vůbec prostě hlavu nic nedělá, pořád to má všecko před očama. Dal si to tady bokem, předpokládám, že zhodí další část. Pak to tady na zemi pěkně postříhá. Vstupil jsem si dobře, už svoje posvačině. Teďka se začala tady trhat ta krajní část. Šup s tím dolů. A většinou to je tak, že se to neháže jakože mimo ten objekt, ale všechno se to háže dovnitř. Jo, aby to nelétalo někde okolo, kde by to mohlo způsobit nějakou škodu. Takže všechno to nafláká do prostředka. Po pár demolicí už se vidí, a tak asi o tom můžu něco říct. Doufám, že neříkám nějaké blbosti. Vy demoliční experti, kteří to sledujete, klidně mě pak napište do komentářů, co si o té práci myslíte, jestli se to dělá jinak a podobně. Rád si to přečtu, myslím si, že nejenom já, ale ostatní se něco dozví. Pavel už to jde třídit, takže si dal kabinu zase dolů, pojede si dozadu, aby na to dobře viděl a jde přehazovat. Akce, že? Jestli se vám video líbilo, hoďte tam like, komentujte, sdílejte, ať se to dostane i mezi další lidi. Byl to trošku jiný vlog, než na který jste zvyklí. Já bych tady těchto videí v tomto stylu chtěl letos dělat víc, tak snad se vám to bude líbit. Mějte se pěkně, ať to fičí z pohraničí.